Třetí horní sopečná činnost v Čechách se koncentrovala především v takzvaném Uherském příkopu. To je vlastně taková propadlina, která se táhne od jihozápadu k severovýchodu podél úpatí Krušných hor. A v téhle té propadlině v těch třetí horách vznikly dvě hlavní sopečná pohoří. To jsou Doupovské hory a České středohoří. A vedle těchto dvou hlavních sopečných pohoří pak byla řada drobnějších izolovaných vulkánů i mimo tuhle příkopovou propadlinu, jako je třeba Hříb nebo Vinařická hora. Intenzivní sopečná činnost a výrazné změny klimatických podmínek vedly před 65 miliony let k vymírání mnoha živočišných druhů. Vše pak vyvrcholilo dopadem meteoritu v oblasti Mexického zálivu. Skončila éra plazů a nastoupil nový věk, věk savců. Období třetihor se vyznačovalo dynamickými změnami země. Atlantický oceán se rozšiřoval, napříč Evropou vznikala síť propadlin a tlak afrického kontinentu od jihu stál za růstem takových pohoří, jako jsou Alpy. Všechny tyto procesy se odrážely i na geologickém vývoji Čech. Výskyt třetihorních hornin v Čechách je vázán především na Uherský rift, tedy zónu podél Krušných hor, kde probíhala nejintenzivnější sopečná činnost a kde se také koncentrovala jezera a močály. Vedle toho byla řada menších sopek rozseta po celé severní polovině Čech. Usazeniny třetihorních řek je pak možné v různě velkých reliktech najít po celém území. Vedle hlavní oblasti jezer v Podkrušnohoří vznikly ještě dvě rozsáhlejší oblasti močálů a jezer v okolí Českých Budějovic a Třeboně. Pro období třetihor v Čechách je charakteristické to, že došlo k celkovému vyklenutí celého českého masivu a postupně vlastně prasknutí té kůry. A výsledkem tohohle z toho prasknutí je rift. Tady ta příkopová propadlina, která se táhne tady pod námi, táhne se vlastně od Chebu až k Liberci. A vznik téhle příkopové propadliny byl spojen s velmi intenzivní sopečnou činností. Vznikla nám zde dvě velká sopečná pohoří, České středohoří a pak Doupovské hory víc k západu. A mezi těmihle dvěma sopečnými pohořími pak vznikaly uhlotvorné močály, jezera a vlastně taková velmi bažinatá krajina, ve které bujela vegetace, ze které se postupně tvořilo hnědé uhlí. Když ta láva, která má 1200 stupňů, se najednou vyleje do prostředí, kde je hodně studené vody, tak ta voda začne prudce schlazovat tu lávu a ta láva se nám začne drobit. Proto všechny ty nejstarší lávové proudy máme lemovány takovouhle brekcí. Je to vlastně hornina, kde máme spoustu úlomků té lávy v takové jílovité hmotě. A to je vlastně důsledek toho, jak ta láva nám natekla do mokrého prostředí. Tady zrovna jsme u obce Hlina, nedaleko Litoměřic, a jsme na úpatí takové jedné plošiny tvořené čedičovým lávovým proudem. A tyhle ty brekcie jsou jak na bázi, na spodku každé lávy, tak je často vidíme i na vrchu. Oni vlastně obalují ten lávový proud a chrání ho od toho kontaktu té vody. Takže pak ta vnitřní část té lávy opravdu může být skutečný pevný čedič. Ve středohoří se setkáme se dvěma základními typy vulkanických hornin. Jednak jsou to čediče. To jsou takové jemnozrné, tmavě šedé až černé horniny, ve kterých občas vidíme drobné krystalky olivínu nebo pyroxenu. A tím druhým typem jsou znělce nebo fonolity. To jsou takové šedavé až zelené horniny, které se často loupou v takových deskách. Tady přímo jsme na lokalitě Radobíl u Litoměřic a tenhle kopec je budovaný čedičem. A teď se vlastně nacházíme uvnitř u tuhlého lávového jezera. Představte si, že tohle celé, tenhle kopec, na který se tady díváme, byla původně láva, která vyplněla nějaký
sopečný kráter a v něm utuhla. A jak láva tuhne, vlastně chladne, zmenšuje svůj objem a začínají se v ní vyvíjet takové praskliny, které s tím chladnutím postupují do nitra toho tělesa. A to je přesně princip, jak vzniká sloupcová odlučnost, kterou vidíme tady za náma. Pak vidíme tady ty odpadlé sloupce, na jednom zrovna sedím. A úplně stejný princip vzniku stál třeba za vznikem Panské skály, těch známých kamenných varhan u Kamenického Šenova. Kromě čedičových láv a relativně úzkých přívodních drah těch čedičových vulkánů je takovým hlavním prvkem, který tvoří tu krajinu, ten reliéf Českého středohoří, takovéhle znělcové vrchy, kupy, jakým je například Milešovka, vlastně nejvyšší vrchol Českého středohoří. Jsou to tělesa znělce, který se nacpal do starších vulkanických hornin a to znělcové magma utuhlo pod povrchem. Vlastně do té dnešní podoby, do toho tvaru, ho vypreparovala činnost eroze, selektivní eroze, která obrousila ty okolní horniny. Takže si musíme představit, že ty vulkanické horniny, ty starší čedičové lávy, ty v oblasti té Milešovky měly daleko větší mocnost, než je tomu dnes a sahaly ještě nad vrchol Milešovky. Vlastně velká část těch vulkanických hornin byla obroušena tou erozí. Sopečná aktivita ve Třetí horách vytvořila dva komplexy, České středohoří a Doupovské hory. A právě Doupovské hory jsou relativně málo postižené erozí a dodnes na nich vidíme spoustu původních tvarů a forem. Tady jsme na samém okraji celého komplexu Doupovských hor. Jsme na úpatí vrchu Úhošť a vlastně můžeme se podívat, jak byla převážná část těch Doupovských hor budována. Na té Úhošti vidíme takové stupně, každý asi 2 metry vysoký a každý tenhle stupínek je tvořen jedním lávovým výlevem, jedním lávovým proudem. A takhle se vlastně budovaly celé Doupovské hory. Je to akumulace lávových proudů, lávových výlevů, které tekly jeden přes druhý a rozlévaly se do šířky. Takže většinu těch Doupovských hor vytvářejí čedičové lávové proudy. Tady na Úhošti vidíme celkem asi 9 lávových proudů, které se tady vylily během přibližně 6 milionů let, ale celé Doupovské hory vznikaly během poněkud delšího období asi 14 milionů let, takže celkem 14 milionů let tady docházelo k výlevům láv čedičových, které se tu rozlévaly do šíře. Teď jsme se přesunuli do lomu Bílina u Bíliny. Nacházíme se přímo v uhelné sloji, která vznikala v tom teplém a vlhkém klimatu Třetihor. V tom období Třetihor, kdy se vlastně vytvořil ten Oherský rift, tak tady vznikla příkopová propadlina, která vlastně stahovala vlhkost, stahovala vodu a na dně vznikala jezera, vznikaly tu močály. V těch močálech rostla bujná vegetace, která postupně ukládala rostlinné zbytky a ten rašelinný materiál. Ten se tady během období asi 1,5 milionu let navršil do ohromné mocnosti, která pak byla díky váze nadložních jílovců a prachovců zmáčknuta do současné tloušťky několika desítek metrů té uhelné sloje. A ta uhelná sloj je dneska těžená zejména pro využití v tepelných elektrárnách. Tady na kusu uhlí se můžeme v detailu podívat, jak vlastně postupně se ta rostlinná hmota ukládala, vrstvila v tom rašeliništi. A jednak to byly úlomky stromů, především tisovce a pak také byliny. O tom, že to byly hlavně tisovce mezi těmi stromy, se můžeme jednak přesvědčit pod mikroskopem, když se podíváme
na složení pilů v tom uhlí, ale pak se na zajímavé zbytky po stromech můžeme podívat na dalším zajímavém místě. Takže vedle těch větviček, které jsou opravdu chaoticky všesměrně tady napadaný, tady máme taky zbytek šištice. Sliboval jsem vám doklad toho, že v tom rašeliništi rostly ohromné stromy. A tady jsme zrovna k takovému dokladu došli. Je tady vlastně pohřbený kmen toho ohromného tisovce, protože v určité době najednou do toho rašeliniště se provalila řeka, která začala celý ten les zanášet velkým množstvím jílu a dalších sedimentů. Tady vlastně nám pohřbila celý strom. Díky vlastně tomu rychlému přínosu toho materiálu, toho jílu, byl ten kmen krásně zachován. Dneska už to připomíná uhlí, ale proti uhlí je ta hmota mnohem lehčí, mnohem měkčí. A můžeme zde i pozorovat původní strukturu toho dřeva, včetně ročních přírůstků. Pokud si chceme udělat představu o tom, jak ten močál, ve kterém se v Třetihorách na severu Čech vytvářelo hnědé uhlí, vypadal, nejlepší asi bude vypravit se do botanické zahrady v Teplicích, kde je přímo koutek věnovaný tomuhle tomu rašeliništi nebo tomu močálu třetihornímu. A máme tady právě přesnou skladbu rostlin, které na území severních Čech rostly před těmi asi 20 nebo 18 miliony let a ze kterých se vlastně to hnědé uhlí postupně vytvářelo. Třetihory skončily z geologického pohledu teprve nedávno. A proto jsou důsledky a projevy geologických procesů tohoto období v krajině stále zřetelné. Můžeme pozorovat zbytky vyhaslých sopek a v Podkrušnohoří je stále zřetelná příkopová propadlina, neboli rift, vyplněný uloženinami třetihorních jezer a močálů. Tato oblast navíc představuje důležitou součást našeho geologického bohatství, neboť uhlí je jednou z důležitých surovin naší ekonomiky.